otevřených padácích. Tohoto družstvo reprezentuje Českou republiku na mezinárodní soutěži v roce 2012 v Polsku. Na mezinárodní soutěži o pohár města Lublin obsadili první a třetí místo a o rok později si vybojovali druhé místo. Teďko nastoupají nahoru, budou skákat, včera skákali zhruba z výšky asi 1500 metrů, nějakou chvilku to potrvá, než tam nastoupají. V letadle jsou tři, dva parašutisté a jedna parašutistka. A po výskoku já vám přesně řeknu, jak, co dělají tady odsaď ze země, pokud teda to bude vidět, mělo by vidět. Měli bychom vidět tři figury, a to sice žebřík, zrcadlový led a... Tak já vidím, že kluci už jsou na dráze a za chviličku nám tady proletějí prvním průletem. Jak zakněpli těch vírníků, sedí instruktoři letecké školy Flyway Jaromír Málek a František Herring. Já...